Dobře, Josefe. Co je zase? Fajn, sedněte si. Mám pro vás buď to dobrou, či špatnou zprávu. Dnes nás přijde navštívit inspekce. Ano. Josefe? Josefe, vyjmenuj mi alespoň tři zájmena. Co? Jo, já? Ale výborně, sedni si. Víno? Řekni mi nějakou větu, v které použiješ slovo ananas. No, maminka koupila ananas a pochutnala se na něm celá rodina. Velmi pěkné. Pepko. Maminka koupila melon a táta ho celistě. Pěkný, ale kde jsi použila to slovo ananas? No, ananas se vyvěšla. Super. Tak něco z dějepisu. Ví někdo, kde leží Troja? Já vím. Povídej. Troja leží mezi dvojou a čtýrou. A když už jsme u té Troji, Helenko, pověz nám, o jakou slavnou ženu se tato bitva vedla. Nevím. Ale Helenko, má se jej jméno jako ty. Cože? Kropáčková. Pepi. Jaké vlasy má tvůj tatínek? Prosím, on má jen hlavu. Dále! Dobrý den! Já jsem inspektor. Dobrý den, těší mě. Jsme pro ta Ivuška. A jsem teda jako fakt ostrá. Srandičky, srandičky. I jako bych to nebyla. Viděla po té doby, co jsi se narodil. Protože ty neznáš! Pojďte ty chvilku zlatá! Tak pokročíme dál. Řekne mi někdo něco z občanské výchovy. No na čem to ujíždí? Na čem, výborná žákyně Josefino. Ano, jde. No. Pověz mi, jak velký je slon. Slon? Je velký jako svině. Krásné děti, chytré děti, gratuluju paní. Děkuji. Nazdar, budovíku! Děti, jsem na vás pyšná. Vám to dneska ale pálí. Pálí? Požár! Chci nahlásit požár ve škole. V jaké škole? Základní. Základní. Dobrá. Prosím,
vás, uklidněte se, všechno bude v pořádku, nikdo kusí se. Dobře, pojďte si hlavně. Pěc, ve škole máme požár. Milé děti, hovoří k vám váš ředitel. Požár je ve škole. Spoluobčané, zachovejte klid a utíkejte. Pane děti, vstávejte. Neslyšeli jste, vstávejte. Hodně. Zatrať bych do okamu, jo. Milé děti, hovoří k vám váš ředitel. Byl to planý poplach. Požár není ve škole. Jediné, komu to pálí, jsou naše děti. Děkuji za záchranu žraloka Viliho. Všem milovníkům bojových umění. Dnes uvidíte neslýchané a uslyšíte nevídané věci. Dnes je tady gala večer mistrů sumo. Vítěz získá titul mistra světa sumu a taky naši úžasnou cenu zlatého žraloka Viliho. První zápasník se jménem Toyota a s váhou 230 kilo. Druhý zápasník se jménem Suzuki a váhou 180 kilo. Mé jméno je Nissan Qashqai a budu vás provázet celým tímto večerem. První kolo. Naší úžasnou cenu žraloka Viliho!
rouži, v rýži a pořizu. Kde právě jsou ty dva muži? Jak se toto jenom jmenuje? Biroch? Birochu? Bez birochu, bez birochu, jo. Dobrá, pošlu tam záchranáře, ty už něco jistí, bude to všechno pořád. Tak se měj, papa, ať se daří, pa. Dvě záchranky, dva muži v rýži. Jasně, přijímám. Holky, injekce! Radiátor, jo. Radiátor.
gladiátory. Pomůžeme vám. Čauky, ňauky, já teď tě slyším. Jumuško. Jo. Hele, mám problém. Tomu neuvěříš jako. Radiace v domově důchodců. Cože? Radiace? Jo, radiace. Dobrá, to ale rychle přijeďte, už si pro ně jde zubatá. Dobrá, zase se prosím tě uklidně, já tam pošleře celenovanou jednotku. Jo, tak já vidím, jsi skvělá. Ty to volala. Jezdí pro specializovanou jednotku, v domově důchodců máme nahlášenou radiaci. Akce!
si mě nepřijde. To bude v pořádku.